Ahoj, dobrý den. Dneska se z Flera TV vypravíme do trvalkové školky za Honzou Nussbauerem, který je podle mě jeden z nejlepších školkařů a trvalkářů v téhle republice. My se vypravíme do takového jeho experimentálního, dá se říct, centra, kde kromě té trvalkové školky má i krásnou svoji vlastní divokou zahradu. Honza s námi mimo jiné spolupracuje i na našem online kurzu Žijte ve své zahradě, kde je pro nás takovým expertem na trvalky. Tahle návštěva je z poloviny září a vy se podívejte na to, jaký divy Honza s trvalkama umí. Co jsou to vlastně trvalky, aby jsme se v tom zorientovali? Co je trvalka? Trvalky jsou, je to obrovská skupina rostlin, které nedřevnatí, jsou to byliny a jejich životní cyklus je delší než 3 roky, proto mluvíme o trvalkách, ale těžko se to dá vlastně specifikovat, protože je to tak široká skupina rostlin, která je z nejrůznějších stanovišť, od skalních útesů až po hluboký les a jsou tam jak rostliny kvetoucí, tak i rostliny nekvetoucí, například kapradiny. Jsou mezi tím různé trávy a traviny. Takže ohromná, široká, pestrá skupina rostlin, která se hodí pro nejrůznější místa, nejrůznější použití v zahradě. A teď si ukážeme jeden z přístupů, který mu sám Honza říká prérie. S trvalkama jdou dělat opravdu neskutečné věci. Jedním z příkladů je třeba tady ta taková divočina kvetoucí. A je to, já tomu říkám prérie. Ta výsadba je sice na velikánské ploše, ne každý má takhle velkou plochu v zahradě a může si takovouhle výsadbu dovolit. Ale já jsem si chtěl vyzkoušet, co dokážou rostliny ponechané prakticky svému osudu, které mají dokonalé přírodní podmínky a nejsou to vyloženě záhonové výsadby. Správná vysokostébelná americká prérie, tak to jsou kytky a trávy, které jsou prostě 2-3 metry vysoký. Takže já tenhle ten pocit úplně miluju, když prostě procházíte mezi 3metrovejma trsama trav. Máme tady kvetoucí krásnou očka, které mají 3 metry. Ta prérie překrásně voní, bzučí a můžete se v ní úplně krásně ztratit. Takováhle výsadba se hodí hlavně na zahrady, které mají velkou plochu, kde si můžeme dovolit nešetřit místem. Jsou plně osluněné ty plochy, protože tyhle ty prérijní rostliny třeba potřebují opravdu celodenní sluníčko bez zastínění stromů. Ta výsadba nás potom nestojí příliš mnoho námahy a času. Ona nám nejde o jednotlivé kytičky, ale o to, o ten celkový dojem. Takže nebudeme pečovat o jednotlivé rostlinky, ale jsme rádi, když se ty rostliny rozšíří. To, že nám někde nějaká rostlina vypadne, vůbec není žádný problém, protože ji nahradí rostlina jiná. Péče je opravdu velice extenzivní, znamená to jednou do roka v předjaří celou plochu posekat. Materiál, který nám tady zůstává, tak ten vlastně rozsekáme mulčovačkou, sekačkou a on nám vytvoří mulč, který se během 2-3 měsíců rozloží a ty rostliny ho zpracují. Takže hlavní péče je v předjaří to posečení. Dál potom dělám to, že když se projdu a vidím opravdu velký bodlák nebo velký trs pampelišek, tak to vytrhnu nebo utrhnu, jenom aby mi to nerušilo celkový pohled. Je tady spousta plevelů, ale s tím plevelem se můžeme velice snadno vyrovnat, když ho nazveme doprovodnou zelení. Takže máme rázem problém vyřešený, protože když je občas ve výsadbě třeba jitrocel nebo nějaký jiný plevel, tak v té výsadbě neruší.
Teď jsme tady v polovině září a je to jeden z takových vrcholů kvetení. Ta prérie začíná kvést někdy až koncem června, na rozdíl od našich luk, které kvetou z jara. Tak prérijní kytky kvetou až opravdu ve vrcholném létě nebo v indiánském létě a na podzim. Jedním z takových výrazných prvků, výrazných rostlin je tady teďko gaura, česky svícník. Je to velice lehounká kytka, která se vznáší v takových velkých obláčcích nad celou výsadbou. Kvete nám prakticky až do prvních mrazů. A skvělé je to, že i když to není rostlina vyloženě dlouhověká, v některých plánech ji máme umístěnou. Jednotlivá rostlina vydrží zhruba 4-5 let ve výsadbě, ale vzhledem k tomu, že se perfektně rozmnožuje semínky, tak nám tady po 6 letech vytvořila krásný porost a našla si vždycky v té výsadbě si našla nějaké místečko, kde se mohla krásně usadit a začít kvést. Další kytkou, která ve výsadbě má opravdu pevnou roli, tak je třeba tady to pycnanthemum. Bohužel tahle kytka nemá český název, říká se jí lidově indiánská horská máta. A tahle ta kytka je typická skupinová rostlina. Ona není úplně výrazná na první dojem, ale má překrásné listy, hustě je zapojená, kvete jemně, bílozeleně, ale kvete velice dlouho a láká obrovské množství hmyzu. Takže vlastně ta prérie nám díky těmhle rostlinám hučí, bzučí a třepotá. Takže třeba to pycnanthemum je jedna z opravdu základních kytek, které tady jsou. Rudbeky je třapatky. To jsou kytky, které každý z nás určitě zná, třeba z venkovských zahrádek. Jsou to velké trsy, které dlouho kvetou žlutě. Tady ale vidíme třapatku ve svém takřka přirozeném prostředí, jak vypadá v divoké přírodě. Ty rostliny nejsou tak trsovité, ale perfektně se rozrůstají díky semínkům, která tvoří, a dokážou nám vytvořit nádhernou žlutou plochu, která vyplní místo mezi jinými rostlinami. Zase skvělá skupinová rostlina a obklopí ty rostliny, které jsou dominantní, třeba tady tmavé astry nebo vyšší trsy trav. Největší práci tady v té výsadbě nám dává docela paradoxně právě sečení těch travnatých cest, protože to musíme dělat každý týden, ale zase ta nízko posečená travička tady má velkou roli, protože my získáme takový učesaný rámec celé té divoké výsadbě. Dobře vlastně tu plochu, kterou chceme, aby byla divoká, tak odlišíme od toho zbytku zahrady nebo zbytku pozemku a taky se nám po ní příjemně chodí. Nemusíme se tu brodit vysokými rostlinami. My jsme tady neřešili žádné mulčování, byla to ohromná plocha, takže jsme dali rostlinám šanci, aby si půdopokryvnou funkci vytvořili rychle sami, tím, že začaly semínka padat vlastně do té holé půdy, tak se nám vytvořil poměrně hustý zapojený porost. A někdy došlo úplně k náhodě. Tady ten jahodníček, ten tady se dostal sám a vytvořil si tady v tom místě, kterému vyhovuje, perfektní půdní kryt. V zimě dostane ten záhon nebo ta výsadba dostane úplně jiný charakter.
zůstanou nám tady krásné struktury, jako třeba tady ty odkvetlé ratibídy. Představte si, že je tady všude jinovatka nebo lehký poprašek sněhu a z toho nám vykukuje nádherná spousta květenství odkvetlých, zlaté trsy trav, odkvetlé bambulky, tyčky. Všechno se hýbe ve větru a byla by ohromná škoda o tuhle zimní nádheru přijít, takže proto je dobré takovouhle výsadbu krátit a ostříhat až na jaře. Tyhle odkvetlé echinácei zdobí potom výsadbu celou zimu. Zůstanou na nich jenom takový černí ježci a ti skvěle kontrastují s ostatními rostlinami, jako s trsy trav. Navíc třeba tyhle ty květenství uschlá můžou být zdrojem potravy pro ptactvo. Tak vidíte, podle mě je to fakt trvalkovej borec. A co víc, sám jsem si lámal hlavu s tím, jak vás naučit modelovat trvalkový záhony různých tvarů. A právě Honza Nussbaumer přišel s návodem, jak na to. Pro začátek bude vhodnější, když si v našem kurzu vyberete pro zvolené stanoviště některou z připravených kombinací rostlin a ty si podle následujícího návodu rozmístíte po určené ploše. Rozdělili jsme rostliny na čtyři takové skupiny, které jsme označili v plánu různými značkami. Máme tam rostliny kosterní, rostliny skupinové, dále pak půdopokryvné a vtroušené. Každá tahle skupina rostlin má svoji individuální značku. Kosterní rostliny jsou trojúhelníček, skupinové rostliny jsou čtvereček, půdopokryvné jsou kolečko a vtroušené jsou hvězdička. Tak například, když máme organický tvar rozměru 6 metrů čtverečních, naznačím tady, že máme nějaký takovýhle tvar. A výměra tohoto tvaru je 6 metrů čtverečních. Proto použijeme stejný počet rostlin, který nám naznačuje plánek toho ideálního tvaru. Rostliny kosterní si umístíme tak, aby nám správně odpovídaly pohledovým směrům. Určíme si třeba, že pohledový směr je tento. A potom rostliny, které jsou označeny trojúhelníčkem, to jsou rostliny kosterní a ty většinou bývají velice výrazné a od pohledu nám tvoří jakýsi rámec celého záhonu. Takže zjednodušeně, nemůžeme je dávat úplně na kraj nebo úplně dopředu, protože by nám zabránili výhledu na ostatní kytky. Obecně bývá pravidlem to, že kosterní rostliny jsou v té výsadbě dominantní, jsou nejvyšší nebo mají nějaký zajímavý tvar, který je tam výrazný celou sezónu. A je to už vlastně z dálky pohledová rostlina, kterou ostatní rostliny doplňují. Takže při pohledu z této strany máme rozmístěny nejdřív ty kosterní rostliny tak, aby nám hezky rámovaly celou výsadbu a zároveň nebránily pohledu do výsadby. Rostliny skupinové. Máme tady například 9 skupinových rostlin. Ty jsou v plánku označeny čtverečkem. Skupinové rostliny můžeme dávat do malých skupinek okolo kosterních rostlin, někde v prostředku výsadby nebo uvnitř té výsadby. Takže zase naznačím kosterní rostliny a obklopíme je rostlinami skupinovými. Můžeme dávat, pokud tam máme skupinových rostlin
víc od jednoho druhu, můžeme dát třeba skupinu 3-5 stejných rostlin, nebo je můžeme promíchat v závislosti na tom, jak je ta konkrétní výsadba pestrá. Sudý počet rostlin v té výsadbě není to úplné tabu. Můžeme klidně přistoupit i k sudému počtu, není obecně problém. Ono totiž v té výsadbě většinou se pracuje s lichým počtem a tudíž, když budeme mít dvě rostliny stejného druhu u sebe a pak opodál jednu ještě, tak vlastně nám to tu koncepci vůbec nenaruší. Takže já tady domaluju ty skupinové rostliny a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a třetí důležitou skupinou jsou rostliny vtroušené. To jsou rostliny, které většinou nemají příliš dlouhou životnost. Vydrží nám ve výsadbě třeba 4 roky nebo 5 let. Ale plní tam velice důležitou funkci. Oni totiž jsou to rostliny velice rychlé a už v prvním roce nám zajistí kvetení, rychle se rozrostou a udělají nám vlastně ten první efekt. Většinou ty vtroušené rostliny mají i tu zajímavou vlastnost, že se dokáží ve výsadbě přesévat a tudíž sice nám ve výsadbě dlouho nevydrží ta konkrétní rostlina, kterou dostáváme se zásilkou, ale její semenáčky nám můžou ve výsadbě přežívat mnoho let. Takže si do plánku vložíme hvězdičkami nebo s tou značkou si dáme vtroušené rostliny. Poslední skupinou, velice důležitou zase, jsou půdopokryvné rostliny a ty nám mají za úkol vlastně celý prostor vyplnit, spojit a upravit ho tak, aby pohled na rostliny byl harmonický, aby nebyl vidět případný mulč, který vlastně máme rozprostřený pod rostlinami a který není estetickým prvkem. Jejich rozmístění volíme především po okrajích, někdy můžou být i trošku uvnitř té výsadby, ale hlavní je, aby z pohledové osy jsme měli vlastně i okraje vyplněné. Takže máme tady třeba 12 půdopokryvných rostlin a těmi rostlinami už si vyplníme celý prostor. Samozřejmě tam, kde něco roste, tak tam už nemá příliš prostor plevel. Ta příroda je zařízená tak chytře, že na každé volné místo vysadí sama si nějakou rostlinu. A když ji předběhneme a vysadíme si tam přesně ty rostliny, které chceme my, tak už tam potom není prostor právě pro ten plevel. Tím, že se nám podaří dobře půdu zakrýt, a vyplnit všechny mezery ve výsadbě, tak se nám ta výsadba stane poměrně nenáročnou na údržbu. S Honzou máme v našem online kurzu připravené dvě kapitoly o rostlinách. Dali jsme dohromady desítky ucelených kuchařek trvalkových záhonů a na jedno kliknutí si je přímo v tom kurzu můžete objednat tak, aby vám přijeli skoro až domů. Ukázkovou kapitolu kurzu a všechny další informace najdete na www.žijtevesvezahradě.cz. Tak se mějte fajn, těším se při sledování dalšího dílu Flera TV, anebo třeba na online kurzu.